Poslední únorové pondělí vás vítám u pořadu Kraj zblízka. V první reportáži se budeme věnovat dopravě, především z pohledu prevence. Hejtmanství letos podpořilo 1 000 000 korun. Dotace se využije na dopravní výchovu dětí, provoz dětských dopravních hřišť a další akce zaměřené na bezpečnost provozu. Týkat se budou nejen dětí, ale i dospělých. V druhé reportáži vás pozveme do unikátního sbírkového skleníku z roku 1927. Je zde na 50 druhů palem, největší z nich je datlovní kanárský. Je starý 60 let a pravděpodobně je to nejmohutnější palma v naší republice. Olomoucký kraj musí zajišťovat prevenci v oblasti bezpečnosti silničního provozu. Co se týká dětí, mládeže, ale i dospělých účastníků. Dlouhodobě přitom spolupracuje s organizací BESIP. Ukazuje se, že dopravní výchova přináší pozitivní výsledky. Co ale začíná být velký problém, jsou elektrokoloběžky. Dopravní výuka, provoz dětských dopravních hřišť, akce a soutěže zaměřené na prevenci bezpečnosti v silničním provozu. Na tyto a další aktivity směřují letos peníze z krajského rozpočtu. To vyplývá ze zákona na pozemních komunikací. Je to povinnost krajského úřadu se spolupodílet na činnosti BESIPu, jako každoročně i letošní rok zastupitelstvo na svém posledním zasedání schválilo dotaci, a to ve výši 1 000 000 korun. Za tyto peníze podpoříme výuku na dopravních hřištích, která není placená ministerstvem dopravy, to znamená vše výjima 3., 4. a 5. tříd. Jsou to vlastně družiny, mimoškolní aktivity, děti prvního stupně obecně. Máme dopravní hřiště, na těch dopravních hřištích se právě o těch nejmenších učí, nebo se učí, aby věděli, jak se chovat, po které straně se chodí, jak se přechází, co semafory, co znamená přednost jízdě. Samozřejmě se za tyto peníze také budou organizovat různé jiné akce, ať už je to spolupráce s motorkáři v krizových oblastech. Prevence na těch dopravních akcích, loni jsem se sám měl možnost účastnit jedné takové na Červenohorském sedle, kde opravdu se vysvětluje, jsou tam dopravní policisté, zastavují se nejen motorkáři. Ať už je to aktivita na cyklostezkách, nákup reflexních doplňků pro cyklisty a pro chodce, je to organizování seminářů, porad. To znamená, že se budeme více zabývat tím, kde jsou nebezpečná místa pro cyklisty, jak zlepšit tento stav. Dbá se na tu bezpečnost, kontroluje se, jestli mají základní výbavu. To platí u dětí, jak se chovat v běžném provozu, přechody pro chodce a tak dále. Podle krajského koordinátora BESIPu má dlouhodobá dopravní výchova u dětí příznivé výsledky. Jak se říká lidově, nechci to zakřiknout, ale co se týče nehodovosti, je výrazný nárůst nehod u cyklistů a u chodců, ale v kategorii dospělí. U dětí se pravděpodobně opravdu velmi pozitivně projevuje ta jednak povinná a jednak dobrovolná dopravní výchova, kdy opravdu děti znají své povinnosti, svá práva. Co se ale vyvíjí velmi negativně, jsou problémy s elektrokoloběžkami, kterých hlavně ve městech přibývá. Rodiče vůbec nechápou, že to dítě musí mít přilbu, že je to cyklista, jezdí po chodnících, ohrožují chodce. Tady je, nás čeká obrovská práce z hlediska komunikace s veřejností. Je to ku prospěchu možná větší svobody pohybu, ale je to opravdu nebezpečné. Měli by se ty lidé nad sebou v tomhletom směru více zamyslet. V areálu olomouckého výstaviště Flora byly opět otevřeny pro veřejnost sbírkové skleníky. Svým rozsahem patří k největším a nejzajímavějším v Česku. Nejstarším a zároveň největším z nich je palmový skleník, který je dokonce chráněn jako kulturní památka. Vstupní portál do palmového skleníku vytvořil akademický sochař Julius Pelikán, žák Josefa Václava Myslbeka. Pavilon byl postaven v roce 1927 a později ještě rozšířen. Roste v něm na 50 druhů palem. Mohou návštěvníci spatřit celou řadu vlastně exotických rostlin, jak ze subtropického pásma, tak i z tropických pásem celé vlastně naší planety. Asi nejvíce mohou upoutat vzrostlé exempláře palem. Největší z nich je potom datlovník kanárský, hned v blízkosti vlastně vstupu. Je starý zhruba 60 roků a je to pravděpodobně nejmohutnější palma u nás, naší republice.
Unikátní jsou i tzv. Sloní nohy, rostliny, které se ve volné přírodě dožívají sta i více let. Stejný věk mají i zdejší exempláře, což je ojediněle v mezinárodním měřítku. Je to v podstatě subtropická sukulentní rostlina, která má takovou rozšířenou bázi, která slouží jako zásobárna vody, roste vlastně v křovinách v Mexiku. Svůj název vlastně získala díky rozšířené spodní části vlastně kmene, která připomíná jakoby sloní nohu. Za mnou vidíte další zajímavou rostlinu palmového skleníku, která svým vzhledem, stavbou listů trošičku připomíná palmu. Jedná se o ceratozámii mexickou. Tyto rostliny pocházejí z druhohor a říká se o nich, že jsou to takzvané žijící fosílie. Ony se totiž vyvinuly v období jura zhruba před 240 miliony lety a na naší planetě žijí doposud. Ony v podstatě zažily éru dinosaurů. Nádhernými květy na sebe upozorňuje Strelicie královská, původem z Jižní Afriky. Do Evropy byla poprvé přivezena roku 1770 v zásilce pro anglického krále Jiřího III. Byl tak uchvácen nevšední krásou a vzhledem těchto květů, že je pojmenoval po své choti, která se jmenovala Charlotte Mecklenburg von Strelitz. Takže po ní se tyto květiny jmenují Strelicie. Expozice vlastně té izokrajinné flóry je oplněná o akvaterária a terária, kde jsou vlastně vidění některé exotické druhy, především plazů, ryb, a jsou zde samozřejmě i holiéry s exotickým ptactvem.